Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a po dovolenkové pauze s ní přicházejí i další zprávy studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní zprávy budou speciální, protože díky postupům německé spolkové vlády v rámci té takzvané koronavirové pandemie se bouří nejen část obyvatelstva, ale i některá významná mainstreamová německá média. Vzhledem k tomu, že na veřejnosti vzniká dojem, že média takto vytvářejí mediální blamáž, aby například nalákali občany na demonstrace a podobné nesmysly, budeme si tento pátek situaci v Německu rozebírat velmi podrobně. A to zejména i proto, že politická rozhodnutí a politické kroky v Berlíně se přímo odrážejí na politických rozhodnutích v České republice. No a jaká jsou dnešní témata? V Berlíně zhruba před dvěma týdny proběhla obrovská demonstrace proti koronanařízením, která skončila tragicky. Zasahovala zde policie a to s neobyčejnou brutalitou. Přes 230 tisíc lidí potom demonstrovalo proti koronapolitice i ve Francii. No a tam to mělo za následek, že vláda nařízení ihned zmírnila. Merklová zná již jen nouzový stav. I velký, nebo řekněme největší, deník Die Welt se opřel do Merklové. V Německu bude strach vládnout i nadále. Spolková vláda v úterý schválila nová opatření. No a výrobci vakcín se těší na další miliardové zisky. Ty jim zajistí posilovací dávky vakcín. A na závěr budeme mít jednu pozitivní zprávu. Dánsko to ruší od 1. října naprosto veškerá pandemická opatření. Tak a začínáme zprávou z Berlína. Tato zpráva je trošičku, řekněme, starší, protože, jak jsem říkal na začátku nebo v úvodu, kvůli dovolené berlínské studio nevysílalo, ale je to zpráva velice důležitá, proto ji zařazuji do dnešního vysílání. Berlínská demonstrace proti koronanařízením skončila tragicky, jak jsem již říkal, policie zasahovala s neobyčejnou brutalitou. Předminulý víkend proběhly v zemích Evropské unie masové demonstrace namířené proti vládním koronavirovým opatřením, zavedením covid pasů a plánovaným novým omezením a lockdownům. Největší protesty proběhly v Německu a ve Francii, demonstrovalo se také v Itálii. Brutalita, se kterou postupovaly policejní jednotky v Berlíně, nemá absolutně obdoby. Berlínští těžkooděnci brutálně postupovali proti důchodcům a dokonce i dětem. Záběry z demonstrace jsou naprosto šokující. V reakci na tyto události bylo podáno na, a musím tady zdůraznit některé policisty, velké množství trestních oznámení a pozor, dokonce zvláštní zpravodaj při OSN v záležitostech mučení dokonce oficiálně požaduje prošetření těchto událostí. Nezávislý novinář Boris Reitschuster přenášel 1. srpna na internetu videa o brutálním přístupu policie při rozpuštění koronademonstrace v Berlíně. Videa ukazují, jakým způsobem policie zatýkala demonstranty, některé velmi brutálním způsobem.
Občané byli tlačeni k zemi a spoutáváni. Situace byla samozřejmě na místě velice napjatá. Stejně tak, jako v jiných zemích, i němečtí občané vyšli do ulic demonstrovat proti svévolným koronaopatřením, proti povinnému očkování a proti zneužívání moci. Demonstrace nebyly předem schváleny, přestože bylo povoleno mnoho dalších masových akcí. Mnoha lidem postup policie připomněl dobu Německé demokratické republiky. V berlínských ulicích byly desetitisíce lidí, mainstreamová média počty účastníků tradičně ve svých zprávách snížila. O týden dříve se v Berlíně jako každý rok uskutečnil duhový pochod LGBT Christopher Street Day, který byl berlínskými úřady bez problémů povolen. Tohoto duhového průvodu se zúčastnilo zhruba 65 tisíc lidí, i když organizátoři nahlásili 8 tisíc účastníků. Zpočátku byla dodržována koronavirová opatření, jako zakrytí úst, FFP2 respirátory a rozestupy. Ale v průběhu této akce docházelo pozvolna k jejich porušování a nakonec je nedodržoval téměř vůbec nikdo. My se k tomu dostaneme potom v další zprávě, která se bude týkat německého mainstreamového deníku Bild. Vzhledem k povolené konzumaci alkoholu a zábavě se dal tento výsledek očekávat, přesto nedošlo ze strany úřadu ani policie k žádným zásahům nebo zákrokům. No a tato brutální akce, kterou podnikly, a znovu zdůrazňuji, některé složky berlínské pořádkové policie proti demonstrantům, má i své důsledky. Zasáhl nejen komisař OSN v záležitostech mučení Nils Melzer, ale padla také vlna obvinění jak na brutální policisty, tak dokonce i na senátora vnitra Geisla, který je od těch sociálních demokratů. Jsou to záběry, které média blízké vládě, jako jsou veřejnoprávní ARD a CDF a další, zpočátku nevysílala, kdy se tato média dokonce velmi zdráhala vůbec takové záběry ukázat. Jejich zpravodajství je založeno na falšování informací, relativizace nebo volně vymyšlených reprezentací situace. Starší žena je s jedním z berlínským těžkooděným policistou saražena na ulici cíleným tvrdým úderem do krku a horní části těla. Mimochodem toto video právě přimělo toho komisaře OSN pro mučení Nilse, aby se tímto zabýval. Další malý chlapec, ne více než 10 let, který chce vidět svou matku, je brutálně pěstí udeřen do obličeje berlínským pořádkovým policistou, který je také vybaven jako takzvané navisíl. Další případ, hubený mladík, kterého nejprve udeří do kyje a poté ho svrhnou na zem 4 z těchto policistů, kteří vypadají, jako by chtěli jít do války. A jehož zakrvácenou tvář pak dva z těchto takzvaných hrdinů zatlačí do hlíny. Právě o těchto záběrech mainstreamová média mlčí. Záběry se ale objevily na různých sociálních sítích a rychle se šíří. Já mám veškeré tyto záběry samozřejmě k dispozici a budu je též zveřejňovat, a to do konce tohoto týdne. Dokonce po shlédnutí těchto záběrů, právě jak jsem zmínil, zasáhl komisař OSN v záležitostech mučení Nils Melzer, který usiluje o úplné vyjasnění tohoto jednání pořádkových složek. Mnoho občanů po celé zemi je však také zděšeno tím,
že senátor vnitra Andreas Geisel z SPD sociálních demokratů umožnil své pořádkové policii jednat s takovou brutalitou vůči vlastním občanům. Vlna obvinění z ublížení na zdraví ve funkci a těžkého ublížení na zdraví ve funkci byla připravena jak proti těmto brutálním policistům, termín, který se v těchto sítích mezi tím stal pojmem, tak proti senátorovi vnitra. Při pohledu na tyto šokující záběry by se nemělo ale zapomínat. Těchto několik brutálně jednajících uniformovaných policistů v žádném případě nepředstavuje většinu policistů, kteří plní svou povinnost vůči obyvatelstvu a jsou zde pro ně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Mimochodem, není to poprvé, co jsou Geiselovo takzvaní brutální policisté takto nápadní. Titulní obrázek příspěvku z minulého roku ukazuje snímek z demonstrace, která se též uskutečnila v Berlíně téměř přesně před rokem. I německý mainstreamový deník Bild tehdy hovořil o brutálních scénách. V té době byly události utajeny, zamlčeny a zameteny pod stůl. Zbývá doufat, že nasazení komisaře OSN pro otázky mučení tentokrát tuto novou záležitost osvětlí a přitáhne všechny zúčastněné, od jednotlivých policistů přes řízení operací po odpovědného senátora vnitra přesně přímo k této odpovědnosti. Nils Melzer je švýcarský právník, spisovatel a diplomat. Od 1. listopadu 2016 byl radou OSN pro lidská práva jmenován zvláštním zpravodajem pro otázky mučení. Nyní se zapojuje i do událostí v Berlíně. Policie použila proti demonstrantům, kteří demonstrovali proti koronavirové politice vlády Merklové a proti povinnému očkování, bezpočet brutálních útoků. Zvláštní pozornost věnuje případové studii, ve které policista popadl demonstrantku za krk a brutálně ji shodil na zem. Žádá o svědecké zprávy a vysvětluje, že takové případy musí být oficiálně prošetřeny. Mezitím vzrostly zprávy o brutálním policejním násilí proti demonstrantům. Očití svědci také uvádějí, že počet účastníků proti koronavirovým shromáždění v Berlíně byl celkově mnohem větší, než uvádějí mainstreamová média. V každém případě to museli být desítky tisíců lidí. Při střetech s policií bylo zraněno na 500 osob, jeden účastník po kolapsu zemřel a na 600 osob bylo zatčeno. A nyní pozor, je tady jedna velice zajímavá zpráva, protože postup policie odsoudil i šéf mainstreamového deníku Bild, jednoho z největších deníků v Německu. Šéf německého Bildu Julian Reichelt o zákazu Querdenker demonstrací, protože ti organizátoři, kteří organizují tyto demonstrace, tak jsou sjednocením pod názvem Querdenker, což se dá přeložit jako postraní myslitele například. Tak Julian Reichelt o zákazu této Querdenker demonstrace 2. srpna uvedl následující komentář. A nyní přímo cituji. Tato svévole je nebezpečná, uvedl. Náš předpoklad. Před několika měsíci byl učiněn pokus dostat šéfredaktora Bildu Juliana Reichelta pomocí vymyšlených obvinění ze šikany zpět na dráhu německé kancléřky Angely Merklové. Tento pokus ale totálně selhal, jak ukazuje Reicheltův aktuální komentář. Šéfredaktor Bildu Julian Reichelt
považuje novou takzvanou kulturu zákazu dvojího metru, to jest umožnění gay průvodů a zákaz demonstrací queerdenker za duchovní pandemii. Ve svém brilantním komentáři dále pokračuje, cituji, pokud musí právní stát lhát, aby se ospravedlnil, potom kolísá. To, co definuje naši svobodnou společnost, je jemné rozlišení mezi zákazem a povolením. Ve svobodné společnosti, co není zakázáno, je povoleno. V myslích mnoha politiků vedla korona k nebezpečnému, ale velmi pohodlnému přehodnocení. Náhle je zakázáno, co není patronátně povoleno. Rychle jsme se vzdálili od myšlenky, že naše práva nelze vzít zpět, nelze je sebrat, protože jsou to práva, základní práva. Najednou mluvíme o tom, komu se v uvozovkách vrací jaká práva. A stále více se ve mně vkrádá pocit. Práva mají ti, kteří se řídí přáními naší vlády. Zdá se, že stále častěji je správné to, co se líbí vládním činitelům. Dva víkendy v našem hlavním městě, kde sídlí náš parlament, se vládní představitelé vyhýbají nejdůležitějším otázkám naší svobody. Před týdnem Christopher Street Day, to je něco jako Prague Pride, duhový pochod, no a včera zakázané demo queerdenker. Před týdnem jsem viděl na ulicích desítky tisíc lidí, blízko sebe, bez roušek, tančit, zpívat, párty, ruku v ruce, krásný a, podle toho, co nyní víme, pandemicky zcela neškodný pohled. V neděli jsem viděl policii po celém městě, na sjezdech z dálnic a příjezdových komunikacích. Hlavní město Německa bylo uzavřeno. Modrá světla, helikoptéra a sirény. Soudy potvrdily zákaz demonstrace queerdenker. Můžete tomu říkat právní stát, ale já říkám. V Berlíně je teď toho politického již přes příliš. Soudnictví, které již z politických důvodů nepronásleduje zločince, protože jsou považováni za takzvaně duhové, například skvotery. Nebo policie, která o Christopher Street Day před týdnem vážně tvrdila. Hygienický koncept byl v zásadě dodržen, i když to někteří chtějí vidět jinak. Ne, někteří to nechtěli vidět jinak. Byla to prostá lež, veřejně a bezostyšně a v rozporu se vším, co kdo mohl na ulici vidět. Nechme to tak nepříjemné. Pokud musí právní stát lhát, aby se ospravedlnil, pak se kymácí. Když právní stát začne věřit, že může sponzorovat základní práva, udělovat je nebo je odnímat, jak to vyhovuje vládní politice, otevírá brány každému, kdo je chce jednoduše zrušit. A pokládám si otázku. Může skutečně povinnost nosit roušku pod širým nebem, kterou téměř nikdo nedodržuje, převážit nad základním právem svobody shromažďování? Každý, kdo odnímá práva na svobodu, aby něco prosadil, musí být obviněn z nucení nebo donucování. Ti, kdo potlačují protesty pomocí policie a soudnictví, útočí na liberální společnost. Ve společnosti, ve které se každý může chránit očkováním, nesmí stát proti viru bojovat omezováním základních práv a rozhodně ne v závislosti na svém přesvědčení. Žádná fotbalová hra, žádný CSD, žádné demo Black Lives Matter, žádná spontánní venkovní party zatím nevedla k nebezpečí, o kterém se často předpokládá, že je nežádoucí,
Já to přeloží, já to trošku upřesním, má tím samozřejmě na mysli, že se tam nikdo hromadně nenakazil. Náš zdravotní systém nebyl nikdy přetížen. A to zdůrazňuji. Náš zdravotní systém nebyl nikdy přetížen. A kvůli očkování bude riziko přetížení ještě menší. Demonstrace bez ohledu na to, kým jsou organizovány, neohrožují naše plíce. Viděl jsem je v neděli, Querdenker. Procházet se v Berlíně a očividně nepředstavují větší nebo menší zdravotní hrozbu než slunečná, přeplněná sobota na Kurfürstendamm. Tím má na mysli samozřejmě ten duhový homosexuální pochod. Stát by neměl tvrdit opak, aby prosadil vlastní názor. Státu nesmí být dovoleno zakazovat, protože má jiné mínění. A tento stát by nikdy neměl tak lehce tvrdit, že názory ostatních přinášejí smrt. Toto děsivé tvrzení se v naší zemi stává stále více duchovní pandemií. Takže tohleto byl, vážení posluchači, komentář šéfredaktora Bildu, jednoho z největších a nejčtenějších mainstreamových, já zdůrazňuji mainstreamových médií, Juliana Reichelta. A my se ještě k této otázce médií následovně vrátíme. Tak a nyní jedna kratší zpráva, než se dostaneme k včerejšímu rozhodnutí o nových pandemických nařízeních spolkové vlády, tak si ještě povíme něco o Francii, protože tam se taktéž demonstrovalo a přes 230 tisíc lidí demonstrovalo proti koronapolitice ve Francii. No a na to konto vláda Emmanuela Macrona nařízení ihned zmírnila. V důsledku pokračujících protestů francouzská vláda oznámila, že zmírní svou pandemickou politiku. V průběhu demonstrací bylo během pochodů po celé zemi zatčeno několik lidí. V Paříži demonstranti zaútočili údajně na lékárníka a tisíce lidí vyšli do ulic i v některých částech Itálie. Ve Francii vyšly desítky tisíc lidí do ulic protestovat proti zpřísnění koronavirových pravidel. Možná jste zaznamenali, já jsem uvedl číslo 230 tisíc lidí, to jsou 100 tisíce, ale mainstream, v tomto případě NTV, ze kterého jsem čerpal, prostě napíše jenom tisíce. To je ta relativizace, o které jsme se zmiňovali na začátku. Vláda oznámila mírné uvolnění opatření platných od minulého pondělí. Také v Itálii proti povinnému covid pasu protestovali 100 tisíce lidí. Tam to byly právě ty demonstrace, ze kterých se objevily na sociálních sítích videa, jak tam hoří ty zelené pasy. Na konci července schválil francouzský parlament zákon, který stanovuje povinnost očkování zdravotních a zdravotnických pracovníků, hasičů a dalších členů záchranných složek. Bylo také rozhodnuto rozšířit předpisy o takzvaném zdravotním průkazu. Od pondělí musí být při vstupu do restaurací a kaváren, zdravotnických zařízení, některých nákupních center, veletrhů a kulturních akcí prokázáno očkování, zotavení a nebo negativní test, pokud jde o dálkové cestování ve veřejné dopravě. Německým turistům obecně potom postačují certifikáty vydané doma v Německu. Krátce předtím, než nová pravidla vstoupila v platnost, tak z nich vláda odstranila některé detaily, jak ministr zdravotnictví Olivier Véran v novinách Le Parisien oznámil,
Negativní testy by nyní měly platit 72 hodin, místo dříve plánovaných 48 hodin. Kromě antigenů a rychlých testů by měly být uznány také vlastní testy pod lékařským dohledem. Opoziční politici kontroverzní zákon předložili k posouzení ústavní radě. Ta ho ve čtvrtek schválila jako ústavní. No, během některých pochodů v Paříži lidé skandovali nepřátelská hesla proti hlavě státu Emmanuelovi Macronovi. Například, a nyní cituji, Macrone, drž hubu, už tě nechceme. V Montpellier protestující zaútočili, tedy alespoň podle NTV, na lékárníka, který dělal nebo prováděl testy na koronu. Někteří z nich mu nadávali jako kolaborant a vrah. Podle ministerstva vnitra francouzského byly ale protesty většinou mírové. V celé zemi bylo zatčeno 35 demonstrantů a 7 členů záchranných složek bylo zraněno lehce. Počet účastníků protestů se z víkendu na víkend zvyšoval. Podle ministerstva vnitra vyšlo 31. července do ulic ve více než 150 městech celkem 204 tisíc lidí ve srovnání se 161 tisíci, respektive 110 tisíci účastníky. No a v sobotu se v několika italských městech konala protestní shromáždění proti takzvanému zelenému pasu, který je od předminulého pátku povinný pro návštěvy interiéru restaurací, kin, muzeí a krytých sportovních zařízení. V Římě vyšlo do ulic asi 1000 lidí a v Neapoli kolem 100, alespoň podle mainstreamových médií. V Miláně informovala italská tisková agentura ANSA o tisících demonstrantů. Podle zpráv někteří z nich nosili žlutou hvězdu s nápisem neočkovaní v narážce na povinné registrační číslo pro židy zavedené nacisty ve třetí říši. Tak a nyní se dostaneme k aktuálnímu dění a to k dění, které bude zajímat i samozřejmě posluchače v České republice, protože v Německu bude strach vládnout i nadále. Spolková vláda totiž to v úterý včera schválila nová opatření. Německá kancléřka Angela Merkelová s její spolkovou vládou a zemskými vládami včera schválila nová protipandemická opatření. Již minulý týden od spolkové vlády zaznělo, že Německo je zasaženo čtvrtou pandemickou vlnou a je nutné zabránit jejímu šíření na podzim. Nouzový koronastav bude v Německu trvat nebo pokračovat i nadále. Povinné testování se zavede při výskytu 35 infikovaných osob a testy budou od 11. října spoplatněny. My se dostaneme po této zprávě, potom ke zprávě další, ta je z Weltu, protože ta přímo, je to vůbec první zpráva, která uvedla, nebo první médium, které uvedlo, že očkování je povinné. Hovoří tam o povinném očkování v Německu. Ale pokračujme dál v těch nových schválených nařízeních. Stejně jako v České republice, i v Německu se v posledních týdnech a dnech diskutovalo zejména o spoplatnění testů na COVID. Nápad, který česká vláda opět jak jinak převzala z Německa, se stal včera v Německu skutečností. Pro mnoho Němců byl poslední pandemický vývoj velice nadějný. Nízký 7denní výskyt, ten byl v čísle 23,2, více než polovina populace je plně očkována,
alespoň 62,5%. Nemocnice nejsou přetížené a ve srovnání s evropskými státy se Německu daří dobře. No a přesto, strach bude v Německu vládnout i nadále. Spolkově zemský okruh, tedy spolková vláda německá centrální a zemské vlády, se od něj nevzdaluje. Po 3,5 hodinách korona jednání je nyní již jasno. Místo uvolnění a návratu do normálu budou zpřísněna pravidla, nouzový stav se prodlužuje, zavádí se povinné očkování a konec bezplatných testů, vykřičník. Toto napsal Die Welt a toto napsal i Bild. Zavádí se povinné očkování. Zemský šéf Bavorska Markus Söder varuje před pandemií neočkovaných. Já k tomu jen doplním, že nyní se neočkovaní lidé v Německu stávají úhlavními nepřáteli číslo 1. Po jednání na tiskové konferenci Söder řekl téměř apokalypticky: čtvrtá vlna přijde na podzim. Takzvaný den svobody podle britského modelu, ve kterém byla zrušena všechna koronavirová opatření, odmítl. Cituji: den svobody vede k bezbranosti. Pak již nemáme šanci reagovat na eskalaci pandemie. Tolik Söder. No a co k tomu řekla Merklová? Ta po včerejší schůzce prohlásila, cituji: stále potřebujeme základní ochranná opatření pro celou populaci, zvláště v době, kdy je plně očkováno pouze 55,1% populace. Po včerejším jednání spolkové vlády a zástupců zemských vlád je rozhodnuto. A toto je výpis nebo výčet těch nových protipandemických pravidel. A dobře je poslouchejte, protože rozhodně se jimi bude inspirovat i česká vláda. Povinný test pro vnitřní prostory přijde v momentě na řadu, kdy číslo 7denního výskytu stoupne na 35. Nyní je něco kolem, tuším, 25. V platnost vstupuje nejpozději od 23. srpna 2021 pro všechny lidi, kteří nejsou podle usnesení jednání ani plně očkováni, ani uzdraveni. Koronavirová nouzová situace nebo epidemická situace celonárodního rozsahu má být prodloužena po 30. září o 3 měsíce. Spolkový sněm to musí ještě na svém zasedání 7. září odsouhlasit. Nouzový stav je právním základem pro zavedení koronavirových opatření, včetně požadavku na užívání roušek, uzavření obchodů, omezení kontaktu v souladu se zákonem o ochraně před infekcemi. Jedná se o ten takzvaný Infektionsschutzgesetz. No a další libová záležitost, bezplatné testy pro občany budou zrušeny od 11. října a již nebudou bezplatné. Pro každodenní život neočkovaných to znamená všechny vnitřní akce, stravování ve vnitřních prostorách, kina, fitness studia, služby, jako jsou kadeřnictví, a také nemocnice a pečovatelské domy, lze navštívit pouze s aktuálním negativním koronatestem, který si budeme muset, nebo němečtí občané si budou muset už hradit sami. Nabídka bezplatných testů na koronu na pracovišti by ale měla zůstat zachována. Halové sporty a přenocování. Při příjezdu a dvakrát týdně během pobytu
jsou pak možné pouze s testem. Výjimka pro každého platí pro účast na bohoslužbách. Očkovaní a rekonvalescenti jsou však z této povinnosti osvobozeni. Lidé, kteří dosud nebyli očkováni, jako například děti do 12 let, těhotné ženy i nadále dostávají testy zdarma. No a pro sport platí také následující. Na sportovních akcích je maximální počet diváků 50% maximální kapacity v maximální výši 25 tisíc lidí. Tak tomu bylo již od července. Nebyla shoda na systému včasného varování před koronou, ten takzvaný semafor, ani na dalších parametrech, jako je hospitalizace, míra pro očkování a tak dále, pro sedmidenní incidenci pro hodnocení míry, šíření míry infekce. Söder vysvětlil důvod následovně. Pokud bychom byli naprosto upřímní, tak správný koncept, jak to udělat, ve skutečnosti nebyl. Dokument však slibuje, že vezme v úvahu nejen incidenci, to znamená ty počty nakažených, ale také míru očkování, počet závažných onemocnění a zátěž zdravotního systému. Člen FDP Bundestagu Wolfgang Kubicki obvinil kancléřku Angelu Merklovou na Bild Live z uvěznění ve své vlastní bublině strachu. Cituji, nyní by bylo na Arminu Lašetovi, který se pravděpodobně stane novým kancléřem, aby řekl, co chce. Je to on, kdo chce v budoucnu vést tuto zemi a nesmí nechat tuto kancléřku tancovat kolem sebe. Kubicky jednoduchým jazykem. Merklová je uvězněna ve své vlastní bublině strachu a již nemá smysl pro realitu. Konec citátu. Tak a my se nyní podíváme na tu slibovanou zprávu, která vyšla na Die Welt a která se opírá těžce do Angely Merklovy. Ten příspěvek z dneška nese název Merklová zná již jen nouzový stav. Kancléřka upírá Němcům slibovanou změnu paradigmatu. Angela Merklová pokračuje v práci ve vysoce rizikovém režimu, jak ukazují poslední závěry jednání spolkové vlády a zemských vlád. Je nejvyšší čas opustit nouzový stav. Kdy Angela Merklová změní kurz? Zažijeme ho ještě v průběhu jejího působení v kancléřství? Že by Merklová někdy našla cestu ven z vysoce rizikového režimu? Vypadá to, že se Merklová pohřbila v nouzovém stavu. Kancléřka při rozhovoru s předsedami vlád spoléhá na práh výskytu 35, jako ve starých dramatických dobách krize. V rozhodovacím dokumentu schůzky zástupců zemských vlád se spolkovou vládou se v centru objevuje starý vzorec obnoveného šíření viru. Opět jde především o to, vyhnout se dalšímu nárůstu počtu infekcí v Německu a členové spolkového sněmu by měli prosím co nejdříve rozšířit epidemickou situaci národní působnosti po polovině září. Pamatujte, o tom všem bylo rozhodnuto a formulováno v úterý se současným sedmidenním výskytem 23,5 nových infekcí na 100 000 obyvatel po celé zemi. Trend stoupá, to je pravda, a to pod dojmem vysoce nakažlivé varianty viru Delta, také pravda. Kde je ale změna paradigmatu,
kterou kdysi Merklová slibovala, jakmile může být každému dospělému nabídnuto očkování? Merklová to odmítá, stejně jako většina premiérů spolkových zemí. V krizovém řízení prostě nic předvídaného. S ohledem na neustálý pokrok v očkování jde o to přejít s virem z nouzového stavu do normálního stavu. Opustit tedy vysoce rizikový režim a soustředit se na organizaci soužití lidí a virů. To by ale bylo v řízení koronových krizí něco předvídaného. Nikdy jsme to předtím neudělali. Kam tedy směřujeme? Rostoucí incidence se zatím neodrážejí ve stresu na jednotkách intenzivní péče. Většina starších osob a také další rizikové skupiny jsou do značné míry chráněny právě očkováním. Je na čase vyrovnat se s každodenním životem s virem a přijmout opatření, která jsou již dlouho požadována. Pro hodiny ve škole, pro posouzení situace pomocí jiných faktorů kromě výskytu nakažených, počtu nakažených, pro svět a pro svět práce. Zdá se ale, že kancléřka je v nouzovém stavu. Pokud bude sestavení vlády po spolkových volbách obtížné, bude Angela Merklová pravděpodobně pokračovat ve vedení vlády až do zimy. A zima je sezóna virů. Takže vážení a milí posluchači, tento příspěvek, ač není nikterak dlouhý, tak je naprosto jasný a zřejmý. Německá mainstreamová média, největší německá mainstreamová média, nebo můžeme říct konzorcium, už nemají náladu na to hrát podle těch karet německé kancléřky Angely Merklové a už nemají náladu na další omezování, na další lockdowny a podobné záležitosti. A my si o tom povíme něco v úplně posledním příspěvku. Tak, ale nyní máme tady další zprávu, která je taktéž ze dneška a ta se týká těch koronavirových vakcín. Protože výrobci vakcín, ti se těší na další miliardové zisky. Ty jim zajistí takzvané posilovací dávky vakcín. Jak bezpečná a účinná je třetí dávka? Tak toto tvrdí věda. Výrobci vakcín předkládají nová data, která by měla prokázat bezpečnost a účinnost přeočkování. Politiky a styko jimi zatím nedokázali přesvědčit. Co věda zatím zjistila o třetí dávce? Zdá se, že společnost BioNTech by raději od všech diskuzí upustila. Vývojář vakcíny raději zahájí posilovací očkování dnes než zítra. Cituji, myslíme si, že v tuto chvíli je nejlepší pokračovat v posilovací dávce pro stávající kmen viru, aby se situace dostala pod kontrolu, oznámil v pondělí šéf společnosti Ugur Sahin. Ochranný účinek proti symptomům COVID-19 klesá každé 2 měsíce o 6%, měřila společnost BioNTech ve studii na konci července. Nejpozději 1,5 roku po druhé dávce se imunita způsobená vakcínou snížila na polovinu. Navíc s variantou Delta je nyní na cestě patogen, před kterým může standardní schéma chránit některé lidi jen omezeně. Proč tedy dlouho čekat, než skončí na jednotkách intenzivní péče více nakažených? Takže máme tady opět šíření strachu a hororových scénářů, vážení posluchači, ale tentokrát přímo od výrobce vakcín BioNTech.
Němečtí ministři zdravotnictví zatím doporučovali pouze třetí dávku zvláště citlivým imunokompromitovaným a velmi starým lidem. Opatrní zůstávají i odborníci ze stálé komise pro očkování, to je ta komise STIKO. Chtějí vidět více vědeckých údajů, než doporučí, aby širší části populace obnovili ochranu proti koronaviru právě třetí očkovací dávkou. No, v Izraeli, kde se delta varianta v současné době rychle šíří, už asi před týdnem byla všem starším šedesátníkům doporučena třetí dávka. Výsledky průzkumu zdravotních pojišťoven vládu v tomto kurzu podporují. V pondělí izraelská pojišťovna Clalit oznámila, že alespoň její vlastní členové toto opatření dobře tolerovali. 240 tisíc z nich dostalo třetí dávku, 4500 z nich dobrovolně poskytlo informace do zdravotní pojišťovny. Pouze, a to si zapamatujte, to číslo 4500 z nich dobrovolně poskytlo informace pro zdravotní pojišťovny. Pouze jeden ze tří uvedl alespoň jednu reakci na očkování, většinou to byla bolest v místě vpichu. 9% dotazovaných uvedlo únavu jako reakci na třetí dávku očkování, přibližně 6% se necítilo dobře. Pouze každý stý člověk tvrdil, že kvůli reakci na očkování vyhledal lékařskou pomoc. Nyní by se nemělo zapomínat. Průzkum zdravotního pojištění nenahrazuje vědeckou studii. Už jen proto, že při dobrovolné účasti vždy vyvstává otázka. Proč poskytlo informace zejména těchto 4,5 tisíce lidí? Bylo to stejné pro ostatních 235 tisíc očkovaných pojištěnců, z nichž někteří byli také požádáni. Takový výsledek proto nelze považovat za reprezentativní, píše nadále Die Welt. Z imunologického hlediska však neexistují důvody, proč by třetí očkování každých několik měsíců mělo být nebezpečnější než první nebo druhé, říká Christine Falk, prezidentka německé imunologické společnosti. Navíc se doposud ukázalo, že akutní vedlejší účinky jsou u starších lidí poněkud slabší než u mladších. A zvláště pro velmi staré, viz Izrael, by měla být primárně zvážena třetí dávka. Rovněž nebylo dosud prokázáno, zda posilovací dávka, tedy ta třetí vakcína, může skutečně pomoci lidem dosáhnout lepší ochrany. Takže opět se ví, že se vlastně nic neví. Odpovídající studie stojí spoustu času a zdrojů. Data, jaká chce STIKO, pravděpodobně vidět před obecným doporučením, než ho vydá, lze tedy očekávat až v následujících měsících. Indikace z menších šetření u vybraných skupin pacientů jsou již optimistické. Na konci června například renomovaný odborný list New England Journal of Medicine uvedl, že téměř každý druhý příjemce orgánů má prospěch z třetí dávky a tvoří dostatečné množství protilátky proti patogenu koronaviru. Zdá se, že při opětovném očkování alespoň lidé se silně oslabeným imunitním systémem mají lepší ochranu. No a společnost Pfizer, koproducent vakcíny BioNTech, naměřila počátkem července po posilovací vakcíně také hladiny ochranných protilátek u zdravých lidí 5x až 10x vyšší. Byl podáván půl roku až celý rok po druhé dávce. Toto jsou stále informace, které nebyly dostatečně kontrolovány nezávislými vědci.
proto bychom měli výsledek interpretovat zatím opatrně. Konec konců, partneři BioNTech a Pfizer mají obrovský vlastní zájem, píše Die Welt. Pokud by lidstvo skutečně potřebovalo třetí očkování, slibuje to pro ně další miliardový biznis. Navíc se předpokládá, že ne každý Němec bude mít z posilovací injekce prospěch. Bylo by to zvláště užitečné pro takzvané nízké respondenty. Jde o lidi, kteří například z genetických důvodů reagují na očkování obzvláště slabě. Použití léků a faktor věku může také imunitní reakci na vakcínu zpomalit. Existuje proto tendence, že mezi staršími občany bude více lidí s nízkou imunitní odpovědí. Pro Izraelce je to důležitý důvod, proč nedoporučoval posilovací očkování lidem ve věku pod 60 let. Tak a nakonec tady máme pozitivní zprávu. Dánsko ruší od října veškerá pandemická opatření. V Dánsku mohou lidé od října opět volně dýchat. Vláda Mette Frederiksen ruší veškerá koronavirová omezení. K datu uzávěrky nebude v celém království vyžadován ani požadavek na nošení roušek nebo respirátorů, ani test, ani žádný požadavek na důkaz o prodělání nemoci nebo očkování. Dánská vláda Mette Frederiksenové, předsedkyně dánských sociálních demokratů, se jasně odlišuje od politiky režimu Merklové obecně a zejména i od německých sociálních demokratů. Frederiksenový vláda poskytuje žadatelům o azyl, takzvaným uprchlíkům, migrantům a v uvozovkách zachráněným osobám služby, nikoli v hotovosti, ale pouze v naturáliích. Po tomto rozhodnutí se výrazně snížil zájem severních a středoafrických obyvatel o, v uvozovkách, útěk do Dánska. Důsledně uplatňovaná politika deportací osob, které se dopustily trestných činů v řadách výše uvedených skupin osob, zajistila, že počet potenciálních zájemců bude opět výrazně nižší. Vláda Mette Frederiksenové cítí, na rozdíl od zástupců vlády v mnoha jiných zemích, první, druhou a třetí linii odpovědnosti vůči svým vlastním lidem. Nyní se dánská vláda v oblasti koronavirové politiky vydává úplně jinou cestou než režim Angely Merklové. Zatímco Merklová a podobní zavádějí novou formu politiky apartheidu, aby se obyvatelstvo stalo submisivním a aby je dokázalo udržet v otroctví, vláda Mette Frederiksenové zruší od října poslední koronavirová omezení, která jsou ve srovnání s Německem již nyní výrazně nižší. Od 1. října bude zcela odstraněn právě požadavek na zakrytí úst a nosu, testovací požadavek nebo povinnost poskytnout důkaz pro kohokoliv nebo čehokoliv. Již v září by mělo dojít k výraznému uvolnění v celém království. Hranice výskytu, o jejichž významu se vzrušená diskuze rozhořela i v Německu, se posunují výrazně nahoru. Dánsko má vysokou životní úroveň a velmi dobrý sociální systém, alespoň pro ty, kteří chtějí žít a pracovat v této zemi. Plat v Dánsku je ve srovnání s ostatními zeměmi Evropské unie poměrně vysoký a každému občanovi v zemi je automaticky hrazeno zdravotní pojištění. Ve všech profesích existuje všeobecný pracovní týden v délce 37 hodin
a dokonce i důchodci z Německa tam mohou čerpat svůj důchod z Německa, když se do Dánska přestěhují. Tak, vážení a milí posluchači, protože se nám čas krátí, tak je to pro dnešek ze zpráv ode mě vše. Já doufám, že vám včerejší rozhodnutí spolkové vlády a kancléřky Angely Merkelové trošičku přiblížilo omezení a různá nařízení, která z největší pravděpodobností, tak jak se to stalo již tradicí, převezme i česká vláda, uvidíme, necháme se překvapit. Já na pátek chystám vysílání, kde si shrneme veškeré ty podvody, velké podvody, které se v Německu staly v rámci této takzvané pandemie a na kterých se právě lockdowny a ty šílený nařízení a opatření postavily. No a samozřejmě přejdu z tohoto tématu na téma aktuální, o které jsem mluvil dnes, a to na téma, kdy se proti režimu politiky Angely Merkelové začínají stavět i velká významná mainstreamová německá média, jako je právě například Bild nebo Die Welt a podobně. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za pozornost, mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a popřát vám příjemný poslech při vysílání nebo při pořadech dalších studií. Takže ještě jednou z Berlína příjemný poslech a pěkný a příjemný večer.